Už za pár dnů začne v dánské Kodani mistrovství světa ve footbagu. Jedná se o sport, při kterém si hlavně mladí lidé na ulici kopou malým míčkem. Čeští přeborníci pocházejí z Hradce Králové a na sever Evropy stejně jako v minulých letech jedou vyhrát. Se svými triky se pochlubili před naší kamerou a musíme uznat, že mají natrénováno. Míček má v průměru 5 cm a tato dvojice s ním umí nevídané věci. Vevnitř jsou buď silikonové kuličky, nebo olůvka, nebo kamínky. Trénují 5krát týdně, vymýšlejí triky a před porotu musí přijít s co nejoriginálnějším nápadem. Konkurence každý rok je to těžší a těžší. No. Oni začínají hrát docela hodně, teďka jižní země. A někdy tréninky opravdu bolí. Oba jsme se kopli koleno na koleno a potom jsme se ještě dalších asi 5 minut svíjeli na zemi. Za 3 minuty musí ukázat, co umí. Přesně tak dlouho bude trvat jejich vystoupení. Ten footbag je hrozně náročný, na různý klouby a vazy a tak dále. Spolu hrají 8 let. Z mistrovství světa a Evropy už mají 4 zlaté medaile. Už za pár dnů se uvidí, jestli z Kodaně přivezou další zlato. Petr Brzek, televize Nova Hradec Králové.